Vítězství 5-3 proti Vrchlaví bude hodnotit i útočník Tomáš Havránek, který dal podobně jako Peťo Lichanec svůj první gol v sezóně. Tomáši, určitě nemůžeš říct nic jiného, než že spokojenost. Tak já jsem rád, naší léně všem to dneska klapalo, takže jenom spokojenost, to, že jsme dali góly, naše léna jenom plus a jsme za to rádi určitě. Neříkali jste si, že Vrchlaví by mohlo být hodně nebezpečné, protože de facto teprve dva zápasy a v obou dvou bodoval? Tak my jsme si říkali, aj jak jsme byli v Šumperku, tak až vlastně každý tým je nepříjemný, že to Vrchlaví dlouho nehrálo, ale vlastně měli body v Porubě vlastně, takže šli jsme do toho s tím, jak jsme chtěli a taky to tak vypadalo, vyhráli jsme. Ty jsi měl prostě v tom prvním gólu, kdy jsi připsal asistenci, Peťo Lichanec říkal, že to byla výborná práce celého týmu, myslíš si to samé? Celé pětky? Tak dotkli jsme se snad čící puku, bylo to o napadání, neměli moc času, takže my jsme získali, po každý střele jsme byli první u puku, takže to bylo takový, že jsme byli na puku, že ten gól to akorát jako vylepšilo no, v té naši aktivitu a v to, jak jsme hráli to střídání. Byl to právě účel napadat hodně rychle hráče Vrchlaví, přistupovat k ním? Ujča je úplně jedno, proti komu hrajeme, chce hrát aktivní hokej, zatím nám to vychází, myslím, že nám to bude vycházet dál, protože hrajeme dobře, dáváme góly, takže to napadání nám jenom pomáhá, jsme rychlí, takže myslím, že nám to sedí. Napadání se určitě vyplatilo i při čtvrtém gólu, protože to bylo 3-2, pak se zdálo, že už Vrchlaví vyveze tu rozehrávku a najednou tvůj gól, takže jak padl? Vlastně viděl jsem Víťu Brože nebo Lichyho, teď nevím, jak napadal tam levýho beka, pravýho z naší strany, tak a otočil se do zády a trošku jsem tam šel na risk, že to bude dávat na střest, byl zády a dal to tam, akorát ne na něj, ale na mě a pak už gól. Určitě to asi není příjemné, když ty jako útočník, šikovný technický útočník čeká takhle dlouho na branku. Tak já jsem těch gólů nikdy moc nedával, takže pro mě každý gól je radost a jsem za ně strašně rád. Viděl jsem, že si ho hezky oslavil, taková parádička pro fanoušky. No, bylo to takový vyústění, my jsme se hádali tam s klukama z Vrchlabí, že nějaká potička tam byla, takže to střídání bylo v takový v laufu, že jsem prostě to chtěl udělat a že jsem, prostě to tak bylo. No. Já, díky moc. Za nic, díky. Otázku, nařízení jsou nařízení, tak teď to vypadá, že to bude pár zápasů bez diváků, tak jak to člověk prožívá, nebo jak to bude asi? Tak my s tím nic neuděláme, my budeme hrát a bude to taková exibice, no, nebo jako bude to tak vypadat. Jako. Hokej se hraje pro diváky, ale je to naše práce, takže my jedeme furt stejně a dál a furt stejně naplno. No. Díky, doma.